zaujměte pohodlnou pozici. Pozici, v které se cítíte nejlépe. Ať už je to jakákoliv pozice, jestli v sedě nebo v leže. Uvelepte se v ní a až budete připraveni, zavřete pomalu svoje oči. Přeneste svou pozornost dovnitř, k vám. Nalaďte se na svůj dech a na své tělo. A nechte, aby gravitace dělala svou práci, zatímco se uvolňujete a uvolňujete všechny svaly v tváři, v těle. Protože nyní je nepotřebujete. Nepotřebujete v nich držet napětí, ale můžete si dovolit se uvolnit. A dovolte svému dechu, aby vám dodával povzbuzení a energii do nového dne. Dovolte si dýchat vzduch jako výživu, kterou potřebujete. Soustřeďte se na své tělo, na každý sval, který používáte, když dýcháte. A vnímejte své tělo, jaké svaly používáte, když vydechujete. A nechte vděčnost, aby vás naplnila. Stejně tak, jako váš dech. Nechte vděčnost, aby zaplavila vaše tělo. Vděčnost za to, že tady je nádherný nový den, do kterého se probouzíte. Do kterého se probouzí vaše vědomí, váš duch, vaše tělo. Ještě nevíte, co vás v dnešním dni čeká? Ještě nevíte, co k vám přijde? Koho potkáte? A co zažijete? Ale to, co víte,
je, že jste vyvolení. Dnešní den máte tu jedinečnou možnost, tu jedinečnou příležitost být tady. Nepotřebujete nikomu nic dokazovat. Nepotřebujete dokazovat, že jste hodni toho, abyste tady dneska byli. Už jenom to, že tady jste, je důkaz toho, že tu máte být. Už jen to, že jste se dneska probudili, je důkaz toho, že jste na správném místě, ve správnou dobu, ve správný čas. Jste nádherná bytost. Nádherná bytost, která se dnes měla probudit. Dnes na vás čeká nádherný den, plný překvapení, plný dobrodružství. Dnešní den, kohokoliv potkáte, je vaším učitelem. Každý člověk vám přinese něco, něco důležitého. Nějaký důležitý poselství, nějakou důležitou zprávu. Každý člověk, s kterým dnes budete mluvit, vás přišel něco naučit. Váš život je jedna velká cesta. A tuto cestu nejdete sami. Je tady síla, která vás stvořila a která o vás neustále pečuje. Drží vás při životě. Tato síla nedovolí, aby se vám cokoliv stalo. Nedovolí, aby vám kdokoliv ublížil. Představte si, jak z nebe na vaší hlavu svítí jemný paprsek světla. A tento jemný paprsek prostupuje celým vaším tělem, jeho středem. Od jeho středu se šíří skrze vaše tělo ven a rozpíná se do dálky. Toto světlo je láska. Toto světlo je ochrana. Každý, kdo dnes vstoupí do vašeho pole, energetického pole, tuto sílu, ochranu, lásku pocítí.
Lidé, kteří k vám nepatří. Lidé, kteří by vám chtěli ublížit. Se skrze tuto ochranu lásku nedostanou. Jste naprosto v bezpečí. A pak přichází lidé, duše, které mají fyzickou formu. Kteří se dostanou skrze toto energetické pole. A dnes vás něco důležitého přišli naučit. Nebojte se ničeho a nikoho, s kým dnes přijdete do kontaktu. Všechno je v pořádku a všechno je tak, jak má být. Tyto duše v podobě lidí vám byly seslány, abyste se o sobě něco naučili. A tak na každého člověka, kterého dnes potkáte, pohlížejte jako na posla, posla z nebe. Každý člověk, kterého dnes potkáte, je vaším učitelem. Snažte se to tak brát. Snažte se na každého člověka tak dnes nahlížet. Dnešní den vám přináší spoustu nádherných zážitků. Díky druhým dnes poznáváte sami sebe. Vaším dnešním posláním je učit se o sobě, učit se o druhých. Do každé situace s každým člověkem dnes vstupujete s láskou, pochopením a soucitem. Až budete připraveni, zhluboka se nadechněte a vydechněte. A pak pomalu otevřete oči s úsměvem na tváři. A teď běžte a nechte se překvapit dnešním ránem a dnešním dnem.